Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, na kterém si představíme Blu-ray disk filmu Nekonečný příběh. Konečně jsme se dočkali, po několika odkladech držím Blu-ray disk Nekonečného příběhu v ruce, takže jsem opravdu rád, že se Magicboxu podařilo tady tenhle ten titul nakonec vydat. Máte tady upozornění, že to vychází v remasterované verzi a na obale máme pohled na noční oblohu říše fantazie a na něm samozřejmě Falco a prohání se na něm, tuším, že Adric se jmenuje. Už jsem to dlouho neviděl, takže mi možná to jméno trošičku vypadlo. Podíváme se na zadní stranu, máme tady zmínku i o bonusovém materiálu, takže nás určitě bude zajímat, o čem je, v jaké kvalitě a samozřejmě, jestli bude obsahovat také české titulky. Je tady několik obrázků z filmů, které moc dobře známe. Určitě tady tenhle ten film jsme viděli jako malý nesčetněkrát, ale z filmu teda já, takže něco mi tady tohleto říká. Opravdu se těším, až tady tohleto pustím, protože jsem to opravdu dlouho neviděl, takže dneska to bude takový vzpomínkový retro večer. Otevřu Blu-ray klabičku a vnitřní artwork tady bohužel není, což je špatným zvykem Magicboxu a potisk disku je stejný jako ten přední obal. Na to už jsme si také zvykli v lokálním autoringu. A samozřejmě i ten český název filmu. Takže teď už nám nic nebrání v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disku a co všechno na něm najdeme. Máte si Interstellar, jeden z nejvíce průkopnických filmů století na Blu-ray. Here we go. Zjistěte víc z hodin bonusů a ohromujícího rozboru teorií kolem filmu. Yes, you are. Interstellar. V prodeji na dvoudiskovém Blu-ray a DVD. Dostali jsme se k menu Blu-ray disku Nekonečný příběh, jak můžete vidět, to menu je tvořeno pouze obrázkem. Je to možná trošičku škoda, protože nějaké videosekvenční menu by tady tomu titulu slušelo. Na druhou stranu v pozadí nám hraje jedna z nejprofláklejších písniček mého dětství, je hodně optimistická, takže když jsem měl tady tenhle ten obrázek, na pozadí ještě hrála tady tahle ta hudba, tak jsem si říkal, že mi to zase tak úplně nevadí, protože tady máme prakticky všechny postavy z říše fantazie, je tady drak Falco, Atrey, jsem to viděl, takže už jsem si ujasnil ty jména. Vpravo dole máme Orin, což je takový medailon symbolický pro tady tuhletu sérii. Přiznám se, že jako malý Vašuda jsem toužil potom, abych hrdě mohl nosit na svojí hrudi tady tenhle ten medailon. Nakonec se mi to nesplnilo a zhruba za 2-3 roky jsem tady tuhletu svou touhu vyměnil za touhu nosit Rambo nůž kolem opasků, ale to už je zase jiná příhoda. Pojďme se tady podívat na to, co nám nabízí tady tohleto menu Blu-ray disku. Máme tady samozřejmě položku přehrát film, ten film má 94 minut, takže se na 94 minut můžete vrátit do říše fantazie, zaspomínat na svoje mládí nostalgicky, tak jako jsem to právě prožil já. Kvalita obrazu, obraz je v poměru 240:1. Myslím si, že ten remaster se povedl, až mě překvapilo, jak jsou některé scény opravdu ostré na to, že to je film z roku 1984. Ale občas tam najdete právě nějaké scény, které třeba nejsou úplně ostré a v závěru zhruba posledních 10 minut, kde už bylo hodně klíčováno, tak tam je použito docela dost filmového zrna, takového toho šumu, ale myslím si, že to není žádný rušivý efekt. Když vezmeme v potaz to, jak je ten film starý, tak si myslím opravdu, že tady tenhle ten Blu-ray disk se po technické stránce povedl. Pojďme se tedy podívat na nastavení, co tady máme, kam jsem si dal ovladač, tady ho mám, takže v nastavení máme originální zvukovou stopu 5.1 DTS HD Master Audio, stejně jako český dubbing, najdeme tady i české titulky, nebo si to můžeme pustit bez titulků. Minutovou ukázku dubbingu samozřejmě najdete na webu film.arena.cz, kde je tady tenhle ten disk již vložený. Přiznám se, že jsem koukal na půlku filmů s českým dubbingem a druhou půlku jsem si dal anglicky s českými titulky, protože mě zajímalo, jak tohle to zní v originále, tuším, že jsem to v originále snad ani nikdy neviděl a tady opravdu toto je jeden z těch filmů, který máme zažitý s českým dubbingem, takže nebojím se opustit, asi 5 nebo 10 filmů, které si pouštím s českým dubbingem a toto je právě jeden z nich, takže tady klidně můžu doporučit ten český dubbing, protože jsme na něho zvyklí. Pojďme se podívat, co tam máme dále. Vždycky, když hraje ta písnička, tak se to menu načte znovu. Máme tady kapitoly, je jich tady 10, ten disk vychází v lokálním autoringu, takže nás to nepřekvapí a samozřejmě pohybujete se tady zase Orinem.
Tak, půjdeme se podívat na tu poslední položku a to je bonusy. Je tady jenom jeden dokument, film o filmu, takže to je téměř hodinovka. Je to v SDčku, protože ten film je starší a ten dokument je taky z roku 1984 a obsahuje české titulky, takže můžete nakouknout pod pokličku, jak se Nekonečný příběh připravoval, máte tam spoustu záběrů z natáčení, jak se stavěly kulisy, tady tenhle ten film opravdu vyniká v tom, že hodně dělali ty loutky, oživovali to, tam vidíte pak, jak s tím hejbali, bylo to udělané elektronicky, máte tam pak i záběry z některých porad, kdy právě přemýšleli, jak některé scény natočí, jak se tady tomuhle tomu postaví, nebo třeba co chtěli zase tady tímhle tím filmem tvůrci zase říct, takže určitě tady tenhle ten dokument doporučuji, můžete si na něj podívat a zase zaspomínat a napouknout po pokličku Nekonečného příběhu. A jenom vás upozorním, že ten dokument je v němčině, občas tam sice někdo něco řekne anglicky, ale je to německy, takže pokud vám němčina neladí vašemu uchu tak jako mě, tak možná budete lehce trpět, na druhou stranu je to zase docela dobře informativně, je to dobře zajímavé a určitě vás tady tohleto potěší, takže u tak starého filmu bonusový materiál, téměř hodinka, určitě vítaným přínosem a velmi zajímavou přidanou hodnotou, takže můžu jedině doporučit. Nekonečný příběh si myslím, že na Blu-ray disku obstál, chvilku to trvalo, než to vyšlo, nakonec jsme se dočkali, myslím si, že technická kvalita je opravdu povedená, český dubbing, tak tady výjimečně palec nahoru. A máme tady bonusový materiál, takže pokud vás jste váhali, jestli vůbec Nekonečný příběh zařazovat do své sbírky, tak si myslím, že s ledovým klidem určitě můžete, protože tady tohleto je povedený Blu-ray disk. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film.arena.cz, aby vám neutekly žádné novinky ze světa filmů a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak si ho pořiďte na shopu filmarena.cz. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.